z Syrakusa? Čertu. Kdo je John White? Co? To jsem já. Nebodoval. Kokrejne! Hej! Míč! Co? Teď zabodoval, seržante. Poručíku, ukaž mi, kdo jsi. Do toho! Pět pekelných mužů. Pánové, to, co jste viděli, se nesmí opakovat. Jsme pořád zablokováni linií Gustav. Proč víme? Špatně řízené a nedostatečné síly. Rozkaz nicméně zní maximálně ušetřit životy našich vojáků. No, to nejhorší teprve přijde. 50 tisíc našich mužů by mohlo padnout do smrtelné pasti, pokud neodhalíme plán K, chystaný vůdcem. Mnoho německých divizí se spojí s těmi Kesselringa, již operujícími na frontě. Ale kdy a kde nastane jejich spojení, to je to, co musíme vědět. Majore Thompsone, jak daleko jsme s výcvikem? Byl dokončen s výbornými výsledky a dříve, než jsme plánovali. To upřednostňuje zásah komand k neutralizaci plánu K. Tak co, svezeš nás, kamaráde? Je to zakázané. Převážíme výbušniny. Heil Hitler! Heil! Teda.
je řada na vaší čiti, kapitáne. Nastal vhodný okamžik. Jdeme. Seržante, rozhodl jsem, moje četa se postará o trezor. Ručík Hoffman nebude souhlasit. Pojďte honem, honem, běžte rychle, běžte dál, rychle, běžte rychle, tak rychle, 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 pořádně, rychle, běžte, běžte tam, dělej. Rychle. Namontujme ji. Hej, Hoffmane, jsem tady já. Jen řekni, co si o tom myslíš. Je to Wertheim model 38, poručíku. Tvrdá, těžkodobyvatelná bedna. Ale Alto zvládne, že jo? Je to fakt tvrdý zatracení. Co je? Říkával to můj dědeček, když byl v maléru. Co? A je to tady. Zatraceně. Musíš to dokázat, Syrakuzo. Musíš to dokázat. Zůstává pár sekund. Pánové? Poručíku Hoffmane, informace platí pro obě čety. Výstřely při ústupu nebyly použity tak, jak je předepsáno pravidly. Cíl světí prostředky. Test skončil, hoši. Blahopřeji, poručíku. Myslím, že je na to vhodná chvíle, i když jste si vybral neschopného muže. Vašemu Syrakusovi se nepodařilo trezor otevřít. Skvělá práce, zatraceně. Poručíku Hoffmane,
Zítra se dostaňte k majorovi Thompsonovi. Pouze úspěch vaší mise, poručíku Hoffmane, nám umožňuje připravit dostačující odbojovou linii a vyhneme se tomu, aby bylo rozdrceno 50 tisíc našinců. Německá pomocnice Helga Ritterová, naše informátorka, nám ohlásila, že plány německého útoku budou k nalezení příští týden v trezoru Willy Verde. Trezor je značky Wertheim. Vašemu expertovi se během testu podařilo otevřít jeden identický. Vše bylo naplánováno. Sejdete se s Helgou Ritterovou v kostelíku San Marcello přesně tady. Příští sobotu v 18 hodin. Toto je generál Friedrich Geborstadt. Jemu je podřízeno komando Willy Verde. Tohle je podle naší informátorky muž, jehož se musíte vyvarovat, poručíku. Plukovník SS Hans Müller. Tady, Axel. Chyťte ho. Mocně, zbraň! Zbraň, odloži! Dobré ráno, pane Sturmbannführere. Bravo, bravo. Hodný Axel, hodný Todd. Tečka. A to bude sloužit ke zvýšení prestiže Třetí říše? Na celém světě. Třetí říše, velké, mocné a nepřemožitelné. Naštěstí máme našeho Kesslinga. Naštěstí, generále. Heil Hitler. Heil! Zastřelili jsme 108 partizánů za 15 dnů. Přesně trojnásobek toho, kolik major Kassel za 3 týdny své přítomnosti. 108. Je to tak, Sturmbannführer. Ale nikdy se nám nepodaří potlačit partizánský odboj. Zavraždíme jich tisícovky, generál. Blahobyt národa tkví v přebytku rakví nad kolébkami. Je to fyziokratický zákon. Už myslím na další oběť. Další partizán Francesco Bragulia. Toto je nejcitlivější moment pro mou práci. Uskutečnění plánu K je na blízku, generále. Jsem o tom informován. Heil Hitler. Heil. Slečno Helgo. Čekal jsem vás včera v noci. Je to po třetí. Promiňte, byla jsem velice zaneprázdněná, Sturmbannführere. Dobrá, tedy dnes v noci? Bude to velmi obtížné, Sturmbannführere. Je mi líto. Niku, nech toho!
Seržante, musím vám podat zprávu, abychom neznepokojili Hochimlufme německy. Co, McCarthy? Já, gut, gut. Začínal jsem rezavět. Kdo ví, jak budou reagovat? Vysadit je za německé linie není pro zásah komand zajisté odměnou, kterou očekávali za výhru testu. Co říká? Co pak já vím, ale proč mluví německy? Vyjíždíme, hoši. Cíl Villa Verde. Nic výjimečného. Jde o sídlo jeho německého komanda. Vy se tedy tváříte? Vždyť nejdeme do pekla. Co, no, seržante? Mimo jiné se musí otevřít trezor. Téměř identický s tím z testu Wertheim model 38. Ale podívejme, jak mě skřípli. Kdybych to byl býval věděl. Jeden chlápek ze Chicaga, zatímco páčil Wertheimku, vyletěl do povětří. Přehnané. Není to moc k smíchu, četl jsem to v novinách. Ale co, ten náš nevybouchne. A potom s trochou štěstí otevřením trezoru můžeme i zbohatnout. Kdy vyjíždíme? Dnes v noci. Letadlo nás odveze za linii Gustav. No ale copak nemáme ani čas se připravit? Myslel jsem na všechno. Za 15 minut vás čekám u skladu. Mimochodem, McCarthy, ta prácička? Veledíl. Viděl jsem tě přicházet. Proč v tuhle hodinu? Zdáš se mi být velmi znepokojená. Můžu vědět, co se děje, Helgo? Byl jsi odhalen, Bragulio. Miller už všechno ví. Nemusíš se o sebe bát. Protože já nepromluvím. Já vím. Ale musíš odsud odejít. Bragulio, chci živého. Obklíčte zónu. Ahoj. Co jsi mi donesla? Rozumím, ano, ale řízky, které se mi slíbila? Co jsi mi donesla, co jsi mi donesla? Jste všichni stejní, vy Italové. Ale zatím sem chodíš, něco se ti líbí. Co jsi říkal? Že máš hlad.
Ať žije Německo. Povídej, je tenhle tvůj? Je vedle toho hnědého. Mladí v dnešních časech nosí uniformu. Já vám ji obstarám. Elke? Generál Geborštát s vámi chce mluvit. Doneste mu tohle, prosím. Ráda. To ty zabil Francesca Braguliu, že jo? Ale kdo ho vůbec zná, toho Francesca Braguliu? Zeptejte se Helgy. Zeptejte se jí, zná mě. Já nejsem partizán, nejsem špion. Jsem jenom příživník. Musíte to pochopit, jsem příživník. A co to děláte? Neslyšíte mě? Neslyšíte mě? Neslyšíte mě? Slečno Helgo? Slečno Helgo! Thank you.
konečně sami. Staňte a odejděte. Zopakuj to. Vypadni! Donesl jsem ti dárek. Bude na příště. Heil! Heil! Dobrý den, slečno. Dobrý den, pane. Dobrý den. Proč ta tvář? Pozdravil mě. Vidím obrněnce tam dole. Dál! Dál! Rychle, rychle! Mimořádné události, pane poručíku? Jenom partizáni. V německé uniformě. To je vidět. Jako opičák. Co říkal? Že jsi opičák. Tyhle Italové nás chtějí obelstít. Však my jim pomůžeme. To jsou Američani! Rychle odkličte je. Všichni vystoupit! Inspekce! Tady stojte před důstojníkem! Plán jedna.
Hele, ty s Johnnym. Krizový plán 2. Zatraceně. Co se děje? Došel benzín. Pokračujeme pěšky. Jdeme. Hej, Američani! Zatraceně, sakra! To je utrpení! Máš těžkou hlavu, Johnny? Neporučíku. Chceš kousek poserou, dáš si? Ty se nějak nelíbím. To bylo těsně. Vypadněme odsud. Musíme počkat na západ slunce, abychom se sešli s Helgou Ritterovou.
Ano, zajisté. Pán K je odložen. Oprávněné rozhodnutí se všemi partizány a špiony, kteří jsou ale v okolí. Ale poprav, které jsou chladnokrevně nařízeny, je také příliš. Neznám jiné prostředky, generále Geborštáte. Heil Hitler. Mám o Johnnyho starost. Johnny. Prýle. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Co děláš, nemodlíš se? Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ti Němčouři jsou taky synáčkové, co? Ora pro nobis. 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 Musíš mě nechat odejít. Už je to přes hodinu, co mě držíš zavřenou tady uvnitř. A nedívej se na mě tak. Pozor, Millere, nemůžu tě už ani vystát. Proč mi nechceš říct, kdo na tebe čeká? Mám toho až příliš. Tak a teď jdu ke generálovi Geborštátovi. Víc s tebou nedělám to. Touhle pistolí byl zabit Francesco Bragulia, špion. Zvláštní. Zbraň byla nalezena v domě tvého milence. Budu muset podat hlášení. Ledaže by. Ptám se, proč jsme nepočkali na Helgu. A jen tak dál, Arture Feliciane, vajte.
Teď se cítím lépe. S tímhle na sobě nás aspoň nezastřelí. Seržante, všechno zahladíme. Dobrá. Do toho, posero! Seržante, slyšíš mě, jaký je příjem od pověz? Přepínám. Příjem skvělý, přepínám. 3 minuty do zásahu severní strany, zavolám vám později. Rozumím. 3 minuty, má nás za běžce. Přijmeme karty, otevři dobře uši. Provádějí výměnu stráží na vnějších hlídkách. Příští výměna proběhne v 5. Rozumím, poručíku. Musíme to zvládnout za 5 hodin. Řada, vlevo 2, 3, 4, vlevo 2, 3, 4, weiter gehen! Výměna! Na místa! McCarty, kolik hlídek? 7 hlídek, ale tam, kde jsme my, pouze 1. Nehněte se odtamtud, hned vás doženu. Over a out. Jdeme, Johnny.
Jeden kulomet do středu louky a jednu hlídku na balkón. Johnny, ty jsi McCarty. Al Anik. Krizový plán 3. Zdá se mi, že vzdálenost je správná. Co, Niku? Dolů. Takhle je to správně. Jo. Proč to v testu bylo tak snadné? Už zase začínáš. Je tam vysoké napětí. V plotě a podstavec je z cementu. Je to asi 20 stopníků. Nemůžeš to zvládnout, aniž by se zodotknul. Ale já to zkusím. Bylo to dobře, poručíku. Pane porůstojníku! Pane porůstojníku! Nehýbej se, Johnny.
jenom se uvolnila pojistka. Počkej. Funguje to jako rošt. Jdeme. Žádný šramot, seržante. Tohle je na mě. Ten klid, je to nákladní výtah. Ptám se, proč jsme ho brali sebou. Protože to byl nejlepší expert na výbušniny, kterého naše jednotka měla. Jiné námitky? Rozsviť baterku. Co se ti stalo? Máš plný, Katě. Buď ticha. Dej si ještě, ale mohli by to být poslední. Tu máš, a i když je to jedno, víš, co ti řeknu? Že musíš otevřít ten trezor. Tak dobře. Hej!
Tady jsou schody. Nákladní výtah nám může posloužit. Je to nejlepší způsob. Poručíku, rozhodněte. Tak co budeme dělat? Se tam mrknout. Musím si pospíšit. Moje žena mi píše, že je těhotná. Pěkná zpráva. Té mé se nedaří mít děti. Konec konců lepší takhle. Zabrání se tak válce. Plánka. To jsme my. Pokračuj. Kde jsou ostatní? V podzemí. Byla jsem v nebezpečí tím, že jsem tu na tebe čekala. Miller mě podezírá, proto jsem nepřišla do kostela. A to tě nenechá hlídat? Neznáš mě. Jsem pohotová. A plány? Jsou v trezoru. Musíme ho otevřít před první výměnou stráží. Musím si pospíšit. Moment. Pokud se někdo v noci pokusí otevřít trezor, v Millerově pokoji se spustí poplašný signál. Zjistila jsem to včera. Snažte se s trezorem. Oddělení poplašného zařízení je na mě. Odejdu s vámi, počkám na vás v podzemí. Ano, dobrá. Hodně štěstí. Dobrou noc. Nečekal jsem tě, Helgo.
Musíme oddělat stráž na balkoně, jestli chceme pracovat v klidu. Je to jediný způsob. Ty půjdeš na její místo. Pane generále? Pane generále, co se... Pomalu, ale pamatuj na toho chlápka z Čicháka. Krizový plán 2. Johnny, jdi s ním. Tak co? Trochu trpělivosti. Niku! Venku vše v pořádku. Ale už skoro svítá. Tahle bedna jde pěkně těžce. Sakra! Co to znamená? Opičáku. Ticho, zvládli jsme to. Pojď sem.
Vidíš, žádný puf. S tím chlápkem z Chicaga nám to neměl říkat. Buď ticha. Zasni. Někdo jde. Sejáš? Musíme ho odklidit. Negativy plánu K jsou v bezpečí. Skutečně dobrý nápad, poručíku. Opravčí komando připravit do 10 minut. Rozkaz Standartenführera. Jawohl! Pěkný odporučíku. Teď je všechno na Nikových nohou. Nechám tě samotnýho, posero. Zamířit! Pál! Informujte generála Geborstata. Opravčí četa doleva!
Marš! Vlevo, dva, tři, čtyři! Vlevo, dva, tři, čtyři! Kapitáne! Čtyři stráže vnějších hlídek byly zabity! Helga Ritterová měla komplice. Rychle. Teď je budeme mít všechny na krku. Pane generále von Herstagu? Pane generále? Můj bože! Odkud střílili? Tam nahoře, z balkónu! Rychle! McCarthy je v maléru. Jsme v tom až po krk. Za mnou. Američani jsou ve vile. Všechny východy zavřít. Vy do podzemí, vy nahoru, ostatní za mnou. Hej, knedlíci. Buďte hodný. Hodný. Hodný, klid, jo? McCarthy, pšt, hej. Jasně, jasně. Vyraž ty dveře! Oddáte plukovníku Millerovi, že jsou tady Američani. Pojďte sem! Ano, kapitáne! Do toho, poručíku! Yeah.
zvedni! Jdi pryč! Odhoď zbraň! Pistoli! Tomu vojákovi se nepodaří utéct. Tvá oběť je zbytečná. Jsem tvůj zajatec. A ty nemůžeš zabít zajatce. Leda, když chtějí utéct. Dělej, běž. Běž, plotu. Řekl jsem, běž. Ty jsi ale pěknej skurvy syn. Stoj! Zůstaň stát, Američané!
A pod římskými oblouky pochodovali desítky tisíc vojáků, kteří nevěděli, že vděčí za svůj život pětici vojáků a baseballovému míči. Tento příběh vychází z válečných archívů italského tažení. Na českém znění spolupracovali Libor Terš, Ladislav Cigánek, Vladimír Fischer, Dalimil Klapka, Ludvík Král, Marek Libert, Michal Michálek, René Přibyl, Václav Rašilov, Karel Richter, René Slováčková, Inga Šecová, Svatopluk Šuler a Bohdan Tuma. Překlad Natália Kavina, zvuk Michal Kraus, dialogy a režie Václav Merhaut. České znění vyrobila společnost Řitka Video v DV Agentuře v roce 2007.